kapitola 10, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co budeme počítat? Aha, malé pyramidy, které jsou děravé a my tam máme na výběr tato čísla do těch míst doplnit. Tak, můžu uvažovat třeba od zhora. Tady je desítka, jak ji rozložím, to je jednoduché na 5 a pět. A tady je pětka, jak ji rozložím na dvě a tři. No ale já jsem mohl také uvažovat od spoda. 3 a 2 rovná se 5. No a tady úplně stejně jako předtím 5 rozložím na 2 a 3. Zkusíme ještě jednu. No tak od nemohu uvažovat, musím ze spodu. 1 a 3 rovná se 4. 3 a 3 rovná se 6 a z vrchu to jenom zkontroluji, 10 rozložím na 4 a 6, 4 a 6 rovná se 10. Tak, ale když už jsem v tom, tak zkusím ještě tu poslední. Jak budu uvažovat? Tak ze spoda, 0 a 3 rovná se 3, 3 a kolik chybí do 7, čili 7 rozložím na 3 a 4. Bezvadný. No tak jsme zvládli všechno. Tak teďka vy.